To znamená, že se bolí čím dál tím víc, když mě kope a... Čauky, vítejte u nového videa a tohle video bude těhotenský deník za 8. a 9. měsíc. Dneska je čtvrtek, 9.3. a to znamená, že už mi zbývá jenom 9 dní do termínu porodu. A 7 dní do prvního termínu. Miminko by mělo měřit zhruba 51 cm a vážit asi 3300 gramů. Takže je už donošené a už se může narodit každým dnem. Ale dneska jsem byla na kontrole a doktor říkal, že je to ještě dobrý, že to ještě nevypadá, že by to mělo přijít v následujících hodinách nebo dnech. Nicméně od nějakého 8. měsíce už jsem začala mít poslíčky. To znamená, že mi několikrát za den stvrdne břicho na pár vteřin, pak to se povolí a je to dobrý. Nebolí to, je to úplně v pohodě a je to známka toho, že se tělo připravuje na porod. To je nějaké takové shrnutí za 8. měsíc. Celý 8. měsíc jsem se, no celý, začátek 8. měsíce jsem se cítila úplně v pohodě, bylo mi dobře, normálně jsem chodila do školy. Ale potom na konci 8. měsíce a na přelomu 8. a 9. měsíce jsem byla 3 týdny nemocná, bylo mi špatně a to je důvod, proč jsem nenatočila samostatný deník za 8. měsíce. Takže jsem ležela 3 týdny doma, vůbec jsem nechodila do školy, měla jsem teplotu, bylo mi blbě a tak dále a tak dále. Takže jsem do sebe každý den spala různé tabletky, prášky, sirupy, antibiotika. A teď už mi je dobře. Břicho v 8. měsíci už vám asi tady na kameru neukážu, ale dám vám tady fotku, jak jsem vypadala ve 35. týdnu. Jinak od 8. měsíce už má miminko přišlo čím dál tím méně prostoru, takže mě kope čím dál tím víc, teda čím dál tím víc to bolí a už mě kope taky do žeber, takže... už je to horší a horší. Jinak od 8. měsíce už nedostávám žádné fotky z ultrazvuku, protože už se nedostávají, ale už mi dávají jenom pasy přes břicho a kontrolují srdce miminka, tak já vám to můžu dát fotky, jak to vypadá. To bylo shrnutí zhruba za 8. měsíc a teď jdeme na 9. měsíc, teda tento. Všichni se mě pořád ptáte na jméno, které už za chvíli budete všichni vědět. Jak víte z mého Facebooku a Instagramu, mám takovýhle seznam jmen, na kterém mám i své vybrané jméno, které samozřejmě neškrtnu, i kdybyste ho vybrali, protože by to byla úplná blbost. Takže za chvíli se dozvíte jméno. Už jich tam zbývá asi jenom 7, s každým dnem jedno ubude, takže za chvíli budete vědět konečné jméno. Ukážu vám miminko v aplikaci, v mobilu mělo by vypadat zhruba takhle, samozřejmě otočené hlavou dolů a už jenom čeká na porod, který už by mohl nastat, protože už se nemůžu dočkat. Když shrnu celé těhotenství, tak celé těhotenství mi bylo dobře, nezvracela jsem, nic mi nebolelo. Bylo mi prostě úplně dobře, byla jsem úplně v pohodě, do včera jsem chodila do školy, od dneška už jsem teda doma a už jenom čekám, kdy to konečně přijde a kdy budu rodit. Jinak porodu se vůbec nebojím, právě naopak se na něho těším a mnohem více než porodu mám strach z maturity. Jinak už se mi o něco hůř chodí, strašně se zadýchávám, když jdu třeba do schodu nebo tak. Nebo když jdeme s přítelem na procházku se psem, strašně se zadýchávám, musím chodit pořád pomalu jak šnek. Přítele už to strašně štve, pořád mi říká, ať chodím rychleji, ale prostě to nejde, takže smůla. Tak, teď vám teda ukážu, jak vypadá bříško v 9. měsíci. Vypadá zhruba takhle. Není vůbec velké, je právě naopak úplně maličké. Takhle, tak. Mám teď na konci těhotenství 72 nebo 73 kilo, takže za celé těhotenství jsem přibrala celkem 15 kilo. To už je konec tohle videa. Příští video na téma miminko už bude nejspíše s naší malou holčičkou, takže se určitě těšte. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like, odběr. Napište nějaký komentář a budu se na vás těšit zase příště. Čauky!